Já bych chtěl říct, že tady Kolalbo je vlastně jakoby domovská dráha našich rychlobruslařů, protože tady se připravují jak v létě, tak v zimě, kdy zde mají soustředění, a takže ono prakticky jsou jako doma. Je to tak? Nevím, jestli může i v rychlobruslení hrát jako velkou roli znalost domácího trávníku, bych to tak řekl v úvozovkách, nebo domácího prostředí. Určitě. Já řeknu, že když teda jsem závodil za závodnické kariéry, tak jsme byli třeba na mezinárodních závodech v Maďarsku, v Polsku, to je celkem úplně jedno. A vždycky se mě nejvíc dařilo, když jsme se vrátili do Sradky, tak tam jsem jezdil zase líp ještě než venku. Takže už je na trati pár číslo 11, Nizozemka Marit Lenstraová, která v závěru roku vyhrála nizozemský šampionát ve čtyřboji, tam ale nestartovala Irene Wüstová. Proti ní Ida Njetunová, mladá Norka, která se letos hodně zlepšila. Lenstraová 39,98. Jako první závodnice se dostává pod hranici 40 vteřin. Ovšem Martinu Sáblíkovou porazila jenom o 33 setin vteřiny, takže si myslím, že s tím může být Martina Sáblíková určitě spokojená. To je 2,5 vteřiny zhruba. 2,5 vteřiny na 3 kilometrech, a to by pro Sáblíkovou neměl být problém. Navíc pak má ještě v rezervě tu svoji parádní trať na 5000 metrů.